Ahoj, tady Ilia, hrajeme Škomandr Kína 5. Kín nám hezky zamával, takže můžeme začít. V první epizodě jsem tedy prošel první dvě úrovně této vesmírné stanice Omegamatic a teď se vydám do jednoho z ramen. Vzhledem k tomu, že to je rameno, tak začnu další uložené pozice. To je teda zbytečnost, ale pokud by někdo chtěl moje savey, tak moje pošlu. Ovšem Commander Keen není zrovna hra, kde by někomu k něčemu byly savey jiných lidí. No, to je docela záludná věc. Už jsem musel dostat takhle? Jo, tak to tak záludná věc není. A zvolil jsem si hned ze začátku dobrou cestu, to je pozitivní. Že jsem jo, porazil jsem ho. To je hezká hudba. Ta předtím byla trošku otravnější. S dovolením si to opět uložím. Ne, že by tady bylo něco užitečného, koukám. Ale budiš. Tak co nás čeká dále? Už preventivně střílím, ale taky bych zase neměl tolik. Třeba teď jsem toho vyplácel úplně zbytečně. Zase nejsou tak rychlý. O! Oh. Jak se tahle ta potvora jmenuje? Roboret. Ne, něco v tom smyslu. Tahle ta nejde zabít. To je asi. Potřeba říct hned na rovinu, že tohle toho nijak nemůžu zabít. Ten tady prostě bude jenom chodit. To bylo zajímavé. A vidět, takhle se to koukám dá. Bez obtíží. Proběhnout. Taky jste viděli, jak tenhle ten robotek střílí. Možná to můžu ukázat znova. Jo, takhle střílí. Nic zvláštního. O, to jde. Aha, to je dobrý. Takhle to jde taky projít. To je fajn. No. To je zase další silové pole. To taky jde. O, hvězdičko blízkavá. Je potřebuji žlutý. Aha, to už mám taky. Kam to vede? Nějaké kartě nebo k něčemu. To já v podstatě náhodou objevuju různé tajné lokace. A další. To zase není tak těžké. Jak kdy. Takže sebral jsem modrý drahokam. A co mi zase nepovedlo. Tak kde je? Kde je? Takže tady není klávesa na rychlé uložení. Tyhle ty starší hry neměly. Že to prostě nebylo zvykem. No, to je docela jednoduchý konec. To bylo asi na tom nejtěžší vyskočit nahoru. Dobrý, našel jsem kartu. A máme vstupní místo za sebou. Vstupní úroveň, takže se můžeme vydat k prvnímu... k první elektronce. Nějakého regulačního kontrolního střediska. To tu hru mám rád. Thank you.
To jsem stihnul skoro jenom pomocí štěstí. Chtěl bych se ještě mluvit. Bylo to asi patrné už v tom kínu. Já to radši napřed takhle proběhnu. Bylo to asi patrné už v tom kínu 4. Občas se stalo, že došlo k mírné desynchronizaci audia a videa. Já o tomhle tom problému vím. Ale problém je v tom, že nemám žádný jiný způsob, jak bych lépe nahrával do Xbox. Takže. Omlouvám se, pokud se občas stane, že budu komentovat věci, které se ve videu ještě nestaly. To není cestování v čase, to je prostě to, že to video bude předbíhat audio. Možná už jsem to vysvětloval, ale to je prostě proto, že ta hra běží sice v nějakém počtu cyklů, ale DOSBox to nahrává tak, aby to bylo maximálně plynulé. Což je hodně užitečné, pokud chce člověk nahrávat přímo jenom. Ne? Pokud chce člověk nahrávat jenom samotnou hru, ale pokud u toho chce i mluvit, tak už to není tak žádoucí. Alisa připravená na mezerníku. Je. Já vlastně tady mám zničit ten jeden článek toho reaktoru. Sice jsem machroval, že umím standardní galaktickou abecedu, taky jsem se ji i čas učil, ale stejně nejsem schopen přečíst, co je napsáno tady. Bohužel ty znaky už jsem zapomněl. To druhý myslím Ičko, nebo Lko, nebo to první Lko. No, ano. Nemám ponětí. Tohle to si teď uložím a pokusím se ho přeskočit. No, povedl se. Tak to se mi povedlo, ani nevím jak. Dobré. Je potřeba být obezřetný. Ten ne, že bych já byl nějak extra obezřetný. A koho tady máme? Tohle je příslušník rasy Shikady. Vyznačuje se tím, že je schopen zbleskovat ty tyče a není tak jednou duché ho porazit. A tady už máme článek reaktoru. A tady máme výbušniny. Ale no tak. Čekal jsem, že jim tomu uteču, kdybych stál na místě, tak bych možná udělal lépe. No, teď ještě mám spadnout dolů. Já to udělám teda jinak, aby to bylo trošku zábavnější. Tak napřed poběžím tady dolů. A koukám, že tak nějak mi nenapadá. A jo, no to přece musí. Aha, tak nejde. No. Tak nic. Tak se zase vrátíme zpátky. Selhali jsme. Ano, mám skutečně hudební sluch. A už nemám schopnosti k tomu, abych se dostal nahoru patrně. Hezký krůček za krůčkem. Nicméně teď už je tam bezpečno. Hurá. Tak, druhý pokus. Teď už budu trošku chytřejší a uložím si to, než polezu nahoru. No, jsou prostě mini. No, stačí se prostě jenom dívat, kam to letí. Pokládám, že jsem sem ani nemusel chodit, ne, je to tak. To je taky jeden z těch problémů. A tohle je chyba, kterou jsem si teď vyvolal omylem, ale vím o ní. A začíná tohleto.
pokud stojíte na této věci a díváte se dolů nebo nahoru, tak nespadnete. Nemám popravdě ponětí, proč tomu tak je. Nevím, jestli to bylo i ve čtyřce, když Keen stál na těch mizících platformách v Miraji. A už jsem tady, už jsem u reaktoru. Koukám, že tady nahoře ještě nějaká tajná místnost? Už jsem tam byl. Jo, tam jsem byl, jdi tam zabit. Každopádně tohle to ještě můžu vzít. Tadyhle je nějaký popisek. Možná tam do videa odkaz na standardní galaktickou abecedu, abyste viděli, co to znamená. A vyhrál jsem. Jo, oni to nejsou elektronky, to jsou prostě jenom to zařízení, která chrání ten hlavní reaktor. To se nejsou tak důležité a patrně. No, takže to byla jedna větev Megamatiku a myslím, že to zase bude stačit na epizodu, aby nebyla tak dlouhá, takže já vám opět děkuji za pozornost. Doufám, že se podíváte i na následující epizody a do té doby nashledanou.